Dneska jsme žehlili. Tady už mám nažehleno, tak to musím dát do tohohle koše a přetřídit tam, kam to patří. Tady se taky spí. Tak, jdeme přečáchnout vám. Jinak teď máme naší partu. Tady jsou zase kačenky pro Emičku. Jsme dostali od strejny. Tak máme sůl do koupele a takovou tu výbavu pro děti naše. Tady má táta, tady má máma. A to je naše umyvadlo. Emička. Teďka s mámou. A já, čau. A nahoře vlasové doplňky. A ještě ta na mídlo. Tak dneska se snad konečně dostanu k tomu bez těch šatů samozřejmě. A co jsme koupili v sekáči za listopad. Tak to asi dneska natočím, ať to mám, už můžu přeprat a dát tu pračku dokupy. Nevíte někdo, jak to funguje? Jako já jsem to jen tak otevřela. Zkoušela jsem už tam nalít jako do tohohle i vodu, ale furt to jaksi nevoní. Tak nevím. Zkuste poradit. Taková ta klasika, když pod oblečením najdete všechno, co jste hledali. Jo, jdem teda dokupy. Tak všechno odklizeno. Teď jdeme na tady ty flíčky. Tak a to čatí. Krásně se to leskne. Tady pak ještě musím dát ty dvířka, protože mi to nejde. Tak to asi udělá pán. Manžel. Jinak bych vám ráda doporučila tady toto. Koupila jsem to, myslím, že v Tetě. A jsou to vlastně takové rybičky. S takovými dírkama, že vlastně je to také jak konvička. Rybička, krabík. Mušlička. Želvička a ryba. Vlastně, i když ještě do toho hráte vodu, tak se to vlastně takhle předělává. Můžete to mít i normální, jako klasickou vládačku, hračku, podle velikosti. A to teda máme tady k nožení, jako hračky. Většinou se s tím stěhujeme, takže si to neseme až na ručník. Tak, jdeme rozstřídit prádlo, už vyžehlené Emičce do skříně. Prosím tě, vysmrkej se, Emi, jo? Pidi, bo a hoše, tak. Ne, já nejsem Emička. Vysmrkej se, děkuji. Nejsem Emička, jsem ředitelka. Tak paní ředitelko, prosím, vysmrkejte se, ale hned. To dej někam jinam. Co já s tím teďka? Nebudeme jíst. Nebudeme hrát. A pokud někdo vytáhne z těch hraček, tak to musíš uklidit. Tak.
Ještě se prosím vysmrkej, vysmrkala se málo. Emi, slyšela jsi mě, viď? Jo. Takže se prosím vysmrkej. Nebo nech toho. Protože jsem babička stará už. Jsem stará ředitelka. Jsem stará ředitelka. Tak, hotovo. Teplé pyžamka. A bavlněné pyžamka. Ano, nemá toho málo. Tak, šup. To jsme vykoupaní. Tam máme tuční hanka. Ahoj všichni. Ahoj všichni. Jdeme se podívat, co jsme dostali od Mikuláše, od Strejdy. Koho? Ladi. Ladi. Jojo. Jojo. Tak, tady máme Mikuláše pro Emičku. Emička. Tak já. No, tak vytahuj. Stromeček a koníček lébající. Je krásné. Si budeme každý den odlupovat, jo? Jo, Děčko, a budu se podívat, co tam bude. Můžu si to pak já vytáhnout? Jasný, ne? Veliké ty zrmečky, super. Tak dáme tady. Co tam dál? Bomboněra. Čokoládka. Čokoládka. Všechno. Mňam, tyčinka. S králíkem. Ano. Tam je všechno. Medvíci. Super. Dívejte se. Sušenka. Teda, co bude u pohádek smrcat, co? Nevím. No. Tam ještě je. Fidorka. Fidorka. Mňamí. Kouzelníka. Yes, andělíčkem. Super. Je, Mikuláš. Mikuláš. Je, čokoládka, Mikuláška. Je. Už se myslím? Tady všechno. Plyšák. Je, ten je krásný. To je pěkný. Plyšák.
lízátka čokoládový. Ještě tak měl. Počkej. Tak, až ještě čokoládky tam jsou. Ten je fajný. Koník? No. Super. To není koník. Jo, je to koník, máš pravdu. Koník? Penízka? Je, čokoládová penízka. Koníkem zábavím. Koníkem zábavím. Koníkem zábavím. Taky čokoláda. Je. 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 A další čokoládky. A to bylo. Ještě tam je. Teda, ten je krásný. No jo, fajný. Tak asi až to dohají. Tak, co tam dáme? Tam je. Dívej, prasátko tam je, vidíš ho? Jo. Čokoládky prasátkové. Oh. Šutela. To je na chlebík. Čokoládka na snídaně. Už tam je. Je na dlouhou bombonděry. Je, teda těch je těch bombonků. Už se podívat. No jasně. Ještě otevři? Já. Tak počkej, musíme tady dát. No, vem si. Pevný. Dáme to tam zpátky a koukneme se, co máme, co má Miša, jo? A chci si tohle nechat v ruce. Dobře, tak jo, tak si to nejde do pastilky, jo? Ano. A každý den si z toho něco dáš, jo? Jo. Co? No něco, co si vybereš. Tak a ještě tady máš jedničku, si otevřeme, protože je dneska prvního. No. Je to jedný obal. Ano, musíme to oddělat. No, dobrý. Dobré je. Jo. Tak, a kde máme jedničku, poznáš to? Takhle ty. Tady? Ne, tady. No, otevři. Ne, no, čup, co je tam? Slizina. Ne, co je to? Kolečka. No a na tom kolečku je obrázek jaký? Ale... Zvoneček. Aha, jo. No, tak je to tady. Zvoneček. Jo. Tak to řekni. Zvoneček. No. A co se bude? Tak a zase zítra ráno si dvojku otevřeme. Tak a teď tady koukneme, co má. Už to já vytáhnu? Ne, postupně, jo. Teďka bude mamka vytahovat. Jo? Co tam ta Míša má? Tady pojď hačnou, tam tě neuvidí. Tak tady, co tam máš? Dívej. Míša má taky kinder vajíčko, taky takové veliké. Pak tady, to ano, do pak tady má taky takovou. Tady takové bombonky. Tak jako já stejně. Pak tady taky Milku. Já to mám stejně. Pak zase Neskvit. Vy to máte stejně. Já to dám Milu. Stejně. Dám bálit. A pak malé mini.
co si... A pak Milky Way. To nemám. To nemáte. A pak ještě čokoládku. Nevíc. S kačkom. Ano. A Fidorfru. Jo. A to je vše. Tak, tam se na to máme. Zpátky. A ještě to. Ano. Neboj, přijdem. A ještě tobě. Něco v tom. Jo, tady mám něco. No, tak se pak podívám, jo. Ale jsme pak tady k mámiška mléčnou kaši stračatelů. Můžu se podívat, nevidím ji. Tak krásná kaši. Kašička, to si dáte spolu, že? Pak tady k máme 5 kapsiček ovocných. Super. Dívej, 5 kapsiček ovocných. Tamba. Pak tady mámiška Actimely. Na imunitu, protože máme, teďka jsme nemocní. A my si to dáme spolu s Míšou. No to si musíš zeptat, my si ti dám. A promi. Super. A to je vše. Jo, to je naše. To je vše. Tak děkujeme, Mikuláši. Děkujeme, Mikuláši. Pa, pa. Pa, pa. Ahoj. Ahoj. Da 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 da